Zase jsi to měl nedovařený. A příště to tak nesolo. Chceš to vidět? Dobrý. Dobrý. Už máš nějakou brigádu? Mě tebo, tak si vezmu 9 nebo 10. Nechápu, proč zrovna ty musíš hrát záložníka. Člověk by se měl umět podívat pravdě do očí. V 16 už jiný kluci hrajou první ligu. Chápeš? Buď všechno nebo nic. Měl by si snad nějakou pořádnou práci, nebo skončíš jak ta feťačka. Budu pořád řečí, z ní bude zpěvačka nebo co. A další tu bondu. Musí lehnout. Chtěl bych jet na to fotbalové soustředění. Jo? A na jak dlouho? Na měsíc. Jenom na měsíc? Nic dalšího tam neměli? Jestli potřebuješ peníze, tak mi to řekni! A nikdy mi nelez do mých věcí. Je ti to jasný? Tady jsi si, Romane, zapomněl časopis minulý týden. Vylušil jsem ti křížovku. Ne. Tak. A teď oslavíme tvůj odchod do důchodu. Ale tady nikdo do důchodu nejde. Ne, dej mi tu flašku. Dej mi tu flašku. Dej mi. Ty tu flašku otevřít nemůžeš. Ta je pro zvláštní chvíle. Jaký chvíle? Takový, na který se nezapomíná. Ale to je tajemství. To se dozvídám pěkný věci, že my dva máme před sebou nějaké tajemství. Nazdar, mladý. Co si dáš? Pivo. Pivo. Má něco speciálního? A pohodě, já ti to navedu. Kdysi dávno jsem je našla ve vlaku. Zrovna když jsem jela sem. Mám vlaky ráda. Nerozhodujou se, kudy majet. Prostě jedou. Olgo, nech si to projít hlavou. Olgo, podívej se kolem. Na světě je spousta mnohem divnějších dvojic, taky žijou spolu. Ale my nejsme dvojice, Romane. Na to zapomínám. Ale tomu můžu namluvit milion bytomostí. Není nic jednodušší, než vymyslet nějakou ptákovinu, který uvěří. Fakt, jo. A tebe baví pořád něco skrývat? Mě teda ne. A nemůže ho vzít Gabriela. Thank you.
Zahrajte tu moji. Otevírám ji vždycky, když je to poprvé. Mám ji otevřít. Jsi moje první. A ty jsi možná můj poslední. Myslím zákazník. Ty ho znáš? Jo. Znám. Je to takový obyčejný záložník. Fauloval. Velmi nepříjemně obětí se stal John Heitingha. Karu. Že mi to tak bolestné nebylo, ale přeci jenom faltu byl určitě, protože Pavel zběhl nohu víc než do výše pasu a to bude si říkají vysoká noha, určitě to byl faul. Koller výborně připravil balón do Poborského. Baroš, Poborský, Jiránek, nahoru musí Grigera a zvládl svůj souboj s Robénem. Poborský, Koller, Grigera, Koller,
Dobře to udělal Karel Poborský, Baroš. To bude pro Rosického. Koller. Škoda, škoda. První velká šance českého týmu se narodila velmi záhy ve druhé minutě. Tohle by stálo za to trefit.